Pane Řího, nejprve se podívejme na ten zápas. Z těch 4 barážových, bylo to dnešní utkání z vaší strany nejpovedenější? Nemyslím si, nejlepší asi bylo to druhé utkání u nich, přestože ten výsledek byl 1-3, tak herně jsme tam byli asi v nejlepším rozpoložení. Když se podíváme na baráž jako celek, jakou zkušenost vám dala? No tak je to nepříjemný, že jo, protože jdete s nějakou euforií z vítězství z šance ligy a bohužel se ukázal ten faktor toho, že ty síly prostě nebyly. Jo. To bylo vidět hlavně včera. Dneska jsme jeli na nějakých emocích, snažili jsme se to zlomit, aby jsme se pokusili vrátit na Kladno už kvůli divákům, který jsou fantastický, ale bohužel se nám to nepodařilo. Bylo vidět, že v té útočné fázi opravdu nám chyběla ta síla a vůbec jsme se tam vlastně nedostávali, takže to bylo strašně složitý. Máme po sérii, můžete odkrýt karty, jak hodně, ne snad unavení, ale zranění nebo třeba ne úplně zdraví jste byli právě po play-off šance ligy. No, já si myslím, že tak 10 kluků je tak na hraně, no, takže asi tak, no. Hodně se mluví o tom systému baráže, vy s ní teďka máte čerstvou zkušenost, váš názor? Špatný, no, jako myslím si, že nechci to teďka vypadat, že to budeme na to házet, věděli jsme, jak to je, snažili jsme se připravit, ale myslím si, že bylo nereálné, aby jsme nějakým způsobem konkurovali, bohužel. Teď je to, dneska to bylo vidět, včera to bylo vidět, když si vzpomenu, jak jsme aktivně hráli v play-off šance ligy, a jaký jsme měli pohyb, jakou jsme měli agresivitu, jak jsme dohrávali souboje, a teď jsme vlastně toho nebyli ani schopni se k tomu hokeji přiblížit, takže těžko asi ty hráči to zapomněli, ale zkrátka už asi neměli kde vzít. Pane Řího, děkujem za rozhovor.